Здравствуйте, комрадс! Vítejte u hry Blind Justice. Víceméně se jedná o to, že budeme rozhodovat o tom, kdo si zaslouží přežít, kdo půjde do pracovních táborů a koho necháme jít. Ti, co mají subscribe tady na YouTube, mají výhodu. Užijte si video. Den 1. Právě, že máme první případ. Takže obžalovaný je Timur Genrich za zločin sabotáž. Vemu úplatek, viď? Co bych ho nevzal? Tak jakože, já jsem přijmul úplatek, ale nebylo mi řečeno, jako jakým směrem. Jakým směrem jsem ten, no tak já to tipnu. Takže ty jsi zapálil budovu a spálil jsi, no já si myslím, že jsi nevinej. Ty kokos! Jsem za kladivo. Jmenuji Thorovo kladivo. Saša Evanov se pokusila podplatit ministra agrokultury, aby získala víc resources. Takže poslouchej, Sašo. Ty ses rozhodl někoho podplatit? Ten nejvíc špinavý zločin, který si dovolí pouze a jen člověk toho nejnižšího řádu. Sašo, je mi to líto. Thorovo kladivo. Doktor v lokální nemocnici odmítnul se starat o jakékoliv buržoázní pacienty? Já si myslím, že jsi asi nevinnej, můžeš jít. Jsi v pohodě. Proč všichni ty postavy chodí jak modelky? Týpek normálně chodí jak kdyby šel na mole. Možná je na mol. Nikolo Patin? Zloděj? Takže zloděj. 129 úplatek? Jenom jednu věc. Jednu věc. Nemám radši než lidi, kteří se snaží uplácet. Mě uklidíte. Vrah Sofia Chaban? V průběhu rekonstrukce nového airstripu masový hrob těl tak byl odhalen. Předchozí majitel pozemku Sofia Chaban je hlavní suspekt? No nemůžu dát, že je nevinnej. Já bych ho poslal do kem. Já bych ho zabil. Mission failed. We'll get him next time. Myslíte si, že se někde v historii stalo, že se soudce překlikl? Komu jsem nečekal. Tak, kdo je na cestě? Zloděj. Potom, co byl vyplněn černý trh, Ania Babinský byla identifikována jako velitel kruhu lidí, kteří kradli železo a prodávali ho na již zmíněném černém trhu. A já si myslím, že nevinná. Odejdi. Nevím teda, jak moc by se dalo souhlasit s tím, že se nedá se nic železo. Podle mě, když se člověk fakt hodně snaží, tak může být všechno dildo, ale už bychom museli vzít nějaký úplatek, protože ještě jsme nevydělali nic a musím odnést domů 101, co to jsou rubly asi? Vražda, Niko Černov. Tělo bylo nalezeno na pokraji vesnice. Farmáři tak zahlásili, že Niko Černov tak byl spatřen s velkým batohem mířící do lesa tu noc. Co mi k tomu řekneš, Niko? Nebyl jsem to já, zeptejte se kohokoliv. S kým jsem strávil noc, že jsem se snažil najít jídlo pro své děti. Tady je prostě, tady každý má nějaký důvod. Do pracovního kempu jdeš, tam budeš mít jídlo a budeš mít práci s Bohem na shledanou. Vladislav Elin, vražda. Kolik mi nabízí úplatek? 0. Kámo, tak seš blbej, ty máš jít sedět za vraždu a odmítneš podplatit soudce. Schoval jsem ty těla, ale nezavraždil jsem je. Stát je zavraždil 30 let zpátky, seš minus bro. Přestaň tady nadávat na stát! Hej, mě nikdo nechce nabídnout peníze. Jean Elin, to není moc ruský jméno. Prominentní politička byla chycena s prostitutkou. Jo, počkej, prominentní politik byl chycen s prostitutkou. Já tady mám tu prostitutku. Jasně, prostitutka, tak je určitě špion, jasně. To jsem si nepředstavoval. Pošli mě do kulagu, já se klidně vykurvím pryč a budu stejně volná žena, ale tentokrát budu placená víc než jenom v přídělech. No tak když jsi do gulagu, tak na stranu, s Bohem, paní prostitutko. Jeden z tvých synů umřel, protože jsi nemohl dovolit medicínu. Ježíši Kriste, a proč mám syna v téhle době? To je den. Já bych potřeboval někoho, kdo mě chce pořádně uplatit, ale prostě co to je za úplatky? Accused Alexej Dmitriev. 10 kilo obilí, tak bylo nalezeno ukradeno v Alexi Dmitrieva. Kámo, doslova nikdo nemá příděly a ty budeš krást to, o čem to mluvíš, já jsem získal své obilí na černém trhu,
a dost, tak víš co, hele, vemu si tady úplatek, jo, díky, že jsi mě podplatil a teď tě nezavraždím, ale pošlu tě jenom do pracovního tábora na shledanou. Halo? Halo? Pánové? Mě zabila šlapka. Já bych jenom rád řekl, že ti strážci, které tam mám, tak jsou pěkně govnu. Tak, první na řadě. Asi a Devin. Takže asi já a Devi. Asi a Devin tak je největší soukromý vlastník pozemku a odmítá se vzdát jakýchkoliv pozemků na vývoj státu. Tahle ta brzda v produkce stojí stát 1000 rublů každý den. Já si myslím, že ty jsi nevinná, běž pryč. Další pokus, další den, uvidíme, jak to půjde dneska. Valeria Garin. Influx imigrantů. Influx imigrantů, kteří opustili oblast, aby ubytovali pracovníky a Valeria Garin odmítla. A nic mi nenabízí jako úplatek. Nic, nevina, já jsem umřel, bro. Jak jsme zjistili, tady dobro nehraje roli. Nina Gurin tak byla deportována, že má nelegální zahradu někde hluboko v lesích. Na základě dalšího vyšetřování zjistilo se, že používala semínka, které nakradla na několika farmách. Uáš, co s váma? Tohle opravdu potřebujeme, nechte mě jít a... Jedna vesnice přežije, běžte, ale prosím, nezastřelete mě. Dobrý, pohoda, naschledanou. Uf! Zatím to zvládám. Vydělali jsme jí 24 rublů. Asi nám pravděpodobně umře dítě, ale to je malá cena za to, že přežijem a že nás nikdo nezabije. Poslední dnešního dne a pak mám padla. Madina Fedorov. Po sérii několika zločinů Madina Fedorov a její domov tak bylo odhaleno, že tam má spoustu ukradeného zboží. To není moje, to je mojí dcery. 143 úplatek. Ty vole, ale to nasere lidi, když se nechám podplatit. Já ji pošlu do kempu. Nice. Nepotřebuju prachy, prachu máme dost. Přežili jsme den a nikdo neumřel. Woohoo! 10 kilo obilí tak bylo ukradeno ze storehouse a Marta Dobrov tak byla spatřena z víc než pouze jejím přídělem. OK. Je, já jsem se uklik. Jejda, no, nevina. Nikolaj Belkin. Nikolaj Belkin tak spustil stovky zvířat ve jménu lidských práv. Kámo, to ani v tomhle roce, tak by ti lidi za to nepochválili, chápeš? No co mi na to řekneš? Měl bys vidět tu radost těch příšer, když se... Teda příšer. Zvířata nejsou příšery, to jsem říct nechtěl, jsi nevinej. Proč to ubralo to, jak jsem oblíbený u lidí, když pustil zvířátka? Když však máte rádi zvířátka, proč mi to ubralo oblíbenost u lidí? Niko Bardin tak je kněz, který se pokusil několikrát konvertovat zpátky obyvatele, aby se připojili ke kostelu. Ne, to samo o sobě není zločin, ale pomáhat jeho schématům tak je involvnutí v ilegálním tradingu. Už jsem dostal death sentence, ale good lord, já tě zprostím viny, protože mi to získá, že mě lidi budou mít radši, takže já tě zprostím viny, to je, kolik mi nabízíš úplatek? Kámo, vemu úplatek, to snad lidi nenasere a zprosím tě viny. Já myslím, že asi ideální konec toho všeho. No nic, dámy a pánové, díky, že jste se koukali na video z Blind Justice. Dejte mi vědět do komentářů, zdali bych byl spravedlivý a správný soudce, anebo jestli by to dopadlo asi tak podobně, jako to dopadlo v mé hře. Díky, že jste se dívali, mějte krásný den, ahoj.